No, dobrý, myslím, že je to krásný. Počkej, rozsvítím osvětlení. Tak, nebo to raději nechám blikat. To bude ono. Hele, co ten jelen tady? Já ho nechám zmizet. Hachalaj, machalaj. Hou, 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 hou. Tady jste. No tak, milí kamarádi, rodino, známí, ať už na Facebooku nebo v tom reálném životě, dovolte, abych vám k Vánocům popřál, abyste si je užívali co nejvíce v kruhu rodinném, všechny ty chlebíčky, saláty, řízky a tak dále. Prostě ať máte krásné Vánoce. No a do nového roku dovolte, abych vám popřál hodně štěstí a hlavně pevné zdraví. Tak, dudlajda!